České školství potřebuje nový směr a proto přicházíme s dynamickým vzdělávacím systémem, který podporuje kreativitu, osobní růst a hlavně kritické myšlení. Pomocí dobrodružných výzev si studenti společně obohacují své znalosti a budují si svůj virtuální vliv. S vaší pomocí najdeme profesory, kteří mají opravdový zájem o úspěch svých studentů, protože v dnešní době je stále víc a víc vidět, že osnovy jsou schválně dělány tak, aby byly pro děti nezajímavé.